Ahoj, já jsem Radek Landa, vítám vás u nás doma, natáčím videa na YouTube ohledně elektromobility a udržitelných technologií. Dneska tady mám firmu SolidSun, která mi bude navyšovat fotovoltaickou elektrárnu, protože naše potřeby se zvyšují. Mám tady větší spotřebu energie pro elektrické auta, který prodávám a potřebuju tady navýšit moji elektrárnu. U naší realizace jsme zvolili hybridní měnič od firmy Solintec, protože je to nejlepší na trhu, co můžete najít. Má celkový výkon 25 kW. Pojďte se mnou teď podívat, jak probíhá instalace. Zde probíhá instalace již zmíněného měniče Solintec a také navýšení akumulátorů pro naší domácnost. Hybridní střídače Solintec prošly testování v naší laboratoři a staly se jednou z našich klíčových instalovaných technologií. Technické vlastnosti a snadná instalace dělá z těchto střídačů ideální volbu pro nové instalace i rozšiřování těch instalací stávajících, a to jak pro rodinné domy, bytové domy či malé firmy. Děkujeme SolidSunu za perfektní provedení naší fotovoltaické elektrárny.